si děláš srandu. No a víte, jak to dopadlo? Když jsem viděl, co mi chce dát k obědu, tak jsem normálně zatnul rázně a začal na protest zadržovat dech. A jak dlouho si to vydržel? Než jsem z té námahy povolil na druhém konci. Je to ale škoda, takhle to pokazí. Je, ale každopádně to byl dobrý pokus. Teď ale to hlavní. Jsem rád, že jste přišli, mám pro vás totiž velkou novinu. Jseš adoptovaný nebo co? Bubák, že ty jsi viděl Bubáka? Zamiloval ses do Elišky z jeslí, že jo? A já hloupá jsem si kvůli tobě dnes vzala nový dupačky. Ale ne, já se totiž budu stěhovat. Já to věděla za Eliškou, tam mrcha. Měla jsem si tě víc všímat, je to všechno moje vina. Není to ničí vina, prostě se moje velitelstvo rozhodlo, že potřebujeme změnit vzduch. Tak v tom případě je to tvoje vina, neměl si u oběda zadržovat dech. Ale ne, mají tam moderní vzduchotechniku, filtry a tak. Je to dobrý pro alergiky. A to ti řek jako kdo? Počkej, jak chce si ti tam vůbec? Vlastně docela jo, je to tam moc pěkný a navíc budu mít i svůj vlastní pokoj. A dokonce tam mají i rekuperaci. Jakou operaci? To by mě zajímalo. Možná bych potřebovala malinko přišít uši k hlavě. Ale rekuperaci vzduchu, ty bys ty uši nepotřebovala přišít, ale profouknout. Co si bez tebe počnem na pískovišti? Takhle nás ty rozjímený čtyřčata z toho starého činčáku úplně převálcujou. Nebojte se, stěhuju se jen o ulici vedle, takže na písku budu každou chvíli a víte co? Vezmu sebou i ségru a pak? A pak? Pak to bude 5-4 a na to šití budou muset jít čtyřčata. Jo! Homes by Skanska. Dejte bydlení zelenou.